Ty jsi uták. Počkej, to je moc blízko. Tak se fotí, jak to nechci tam jít. Teď je to hrozně těžké. Pak mám tu motoru. Tyhle, dobře máš. Ještě jim to nastartujte. No to radši ne. No. Takže, prosím vás, kolečko bící. My jsme jenom dělali co? Fotky. Co je? Já jsem to nikdy nedržela v ruce. Kolečko bící, prosím vás, lopatý a suť odvážet tam. Já dělám řidiče. Já dělám odcházeče, já jdu pryč. Síťo, směj se do kamery. Hele, začnem tady. Síťa nakládá. Ty nečuvíš a než vakat. Tak já jdu pryč. Tady se pracuje, ne natáčí. Nebezpečný člověk.